Městské muzeum Žacléř vás zve do světa komiksu. Úvodní výstavou roku 2023 je Labyrint komiksu a ilustrace malíře Karla Jerije. Celá výstava vznikla na základě komiksu Jan Amos v exilu, který autor společně se svým bratrem Denisem pro město vytvořil. Diváci tady můžou vidět originální kresby, ať to jsou perokresby nebo kolorované stránky a zároveň i všechny možné skici, aby trošku nahlídli do toho, jak ten komik vznikal. Naše spolupráce vznikla už v roce 2018, když byl vytvořen památník Jana Amose Komenského v Černé vodě a zároveň byl vydán právě komiks věnovaný životnímu příběhu Jana Amose Komenského. V té době jsme se s panem Jerijem a s jeho bratrem seznámili a požádali jsme jej také o vytvoření výstavy v Žacléřském muzeu. Ale chvilku to trvalo a nakonec se nám podařilo najít vhodný termín. A je trochu symbolické, že výstava se koná u příležitosti 395. výročí odchodu Komenského do polského exilu. Bylo to v únoru roku 1628, takže tato výstava probíhá i symbolicky v tom zimním období. Karel Jerije má na svém kontě mimo jiné i první místo v kategorii profesionálů na Mezinárodním komiksovém festivalu v Lodži. Kromě komiksu také ilustruje knihy a maluje obrazy. I ty jsou v muzeu k vidění. Výstava je potom doplněná pak třeba ilustracema ke knížce Ondřeje Neffa Barbora a Zlatý robot, to je asi takové jako sci-fi pro starší děti a zbytek je vlastně doplněný s obrazovou tvorbou vlastně z malby na plátně z posledních 15-20 let. Samotný komiks je podle autora časově celkem náročnou disciplínou. A ten komiks třeba má něčem jednodušší kresbu nebo malbu, ale zároveň tam jako nabízí vlastně tu dějovou linku a třeba jako větší rozfázování toho z těch dramatických scén. Výjev na tom obrazu je zastavený moment z toho filmu, z toho komiksu, vlastně z příběhu a tam je právě na tom divákovi, aby si domyslel, co se stalo předtím a jak to bude pokračovat. Oblíbený komiksový hrdina Ferda Mravenec. To je věčná klasika. O komiksové zpracování životopisného vyprávění o odchodu Jana Amose Komenského je zájem. Můžete si ho stále zakoupit. My jsme vytvořili vlastně již druhý dotisk. Ten vyšel minulý rok na podzim roku 2022 a je tu k dispozici u nás v Žacléřském muzeu a návštěvníci si ji mohou zakoupit. Muzeum chystá v tomto roce ještě 3 další velké výstavy. Po komiksu, který tu bude do 19. března, následuje keramická tvorba lidí z kurzu keramiky, výstava Brouk v hlavě. A na hlavní sezónu se plánuje představení hudby a hudebních kapel, které vznikly a působily v Žacléři v 60. až 80. letech. Podzim pak bude patřit hlavičkovým papírům ze sbírky Romana Rejla Strutnova.